Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry od Warhammer z našeho let's play za ledokošce, ne, za bestie. Za bestie. Tak, tady je zajímavá situace teďka. Jsme to tady minule nechali. Tady jsou jednak rebelové od těch uctívačů Urlika. Říští vzbouřenci. Tak ty tam necháme se bouřit. A my tady máme totiž zajímavou, naskytla se nám tady zajímavá příležitost, a to vypořádat se s random zlodějem zubů. Myslím, že ukončíme jeho kariéru zloděje zubů a asi ho porazíme. Jediný problém vidím v tom, že tam nemůžeme jít s oběma armádama, protože Kazrak je bez pohybu. A zbývá tak pouze Malgor, který je trošku pocuchaný, teda tady lovci lidí jsou pocuchaný. Ale to by snad nemělo vůbec vadit, protože Malgor je v pohodě. Většina jednotek je v pohodě, stejně jako Minotauři. A Rendova armáda je na tom hodně špatně, ale hodně špatně. Ta nákaza chaosu, která je jenom 7%. Ale oni vyšli odsaď a tady je nákaza 51 a tady je dokonce tady jenom 29. Někdy schytali slušné ztráty a my je dorazíme. Předtím ovšem jsem se chtěl podívat na ty pojmenování. Tady jich pár je. Připomínal se zixarovými roháči. Já o tobě vím, mám tě tady poznamenanýho už od začátku, kdy ses o to přihlásil, ale bohužel musím tě zklamat, protože před tebou byli bouřící býci. Takže bouřící býci a pak seš teda na řadě ty s Minotaurama, no. Hold, moc lidí chce prostě jednu jednotku, to je vždycky blbý. Musíte si to hoši nějak jako chytře rozdělit, aby se na vás dostalo taky. No, dále tu máme, no, pak jsou Zixarovi roháči a nově je zde družina veteránů. A ty jsi chtěl kohokoliv, kromě střelců. Vybírejte si ty regimenty, protože to je naposled, co je budu takhle přiřazovat. OK? Pokud si je nevyberete, pokud tam nenapíšete, že chcete Ungory nebo smečku Ungorů, jako kopíníky nebo normální, nebo gory, nebo tohle, nebudu na to brát zřetel. Já nebudu přemýšlet, koho vám tady dám. Jo, nebudu se tady tím zdržovat. Prostě nenapsali jste koho, tak máte smolíka. Dáme ti Ungory. Družina veteránů. A to samý tady Hambaláda. Co to je Hambaláda? A něco, co chceš, jako... Opět dáme ti Ungory. A Hambaláda, to je takový divný, takže jsem si dovolil to přejmenovat na Hambaládovu zhoubu. Aby to bylo trošku víc bestiální, ale nevím, jestli se to tam vejde. Hambaládova zhouba. Vejde, super. Tak, to by bylo vše z pojmenování. Tak jak říkám, jestli budete chtít někdo pojmenování, jak je libo. Ovšem, řekněte si, co chcete za regiment. Tak. A my půjdeme na... Tady je Renda. Asi jo. Máme přepadaný, měli bychom ho přepadnout. Ještě si teda, abych na to... Uděláme to teďka. Centigory, ty jsme si mám takový pocit... Hele, já můžu tohle. Kolik mám peněz? Já potřebuji stavět nějaký budovy taky. Ne, tohle teďka si nemůžu dovolit, když by to bylo krásný. Přirozené ztráty minus 10. Síla zbraní pro Minotaury. No, ty Minotaury jsme teďka poměrně... Ne, to není potřeba. Poměrně rozšířili, no, dva regimenty máme. Ale bylo by dobré, aby byly co nejničivější.
Šance, že se na zvířecí stezce dokáže vyhnout střetu s nepřátelskou armádou. No, my jsme tu zvířecí stezku příliš ještě nevyužívali, respektive zatím jsme se nedostali do situace, kdybychom se potřebovali nějak extrémně vyhýbat. Doba, pro kterou je přátelské sídlo obráhání, jasně, to vždycky většinou dobijeme, než abychom to tam nějak obléhali, to není ve stylu bestí, nějaké dlouhodobé obléhání. Dáme si kalkengardskou spížírnu, plus 20% pro minotaury síla zbraní, to je hodně dobrý. Tak. A Kazarak může něco stavět, nemůže nic stavět. A Malagor se vydá na útok proti Rendovi. Aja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 j
Galagory. Nemůžeme... Zkusíme se přesunout trošku zpátky, když to bude jedno. Ajajaj. Hád masožrout. Nuké srdce zvyšuje magické rezervy, to. Jantarové kopí, dobrá, hejno. Způsob zranění bojových jednotek silnější proti mnoho protivníkům ovlivně. To má jenom 100 metrů. Ah. Panova neproniknutelná kožešina, odolnost vůči zranění, rychlost. To je bonus pro naše jednotky, tohle to má dosah 200. Nelze použít, když šplhá, obsluhuje vybavení, dobrá bruda, efekt na... Může zranit i spolubojovníky a spojence. Vysoká pravděpodobnost, že protivník odolá zranění. Aha, to má vysokou pravděpodobnost, že to mu odolá, tak to je super kouzlo. Tohle, i když to bude nebezpečný v mých rukách, protože tím zabiju asi dost vlastních bestí, ale proč ne? Proč ne? Dobrý, my teďka zřejmě míříme směrem na Schwarzmarkt, i když možná se zastavíme ještě v Brokelu. Asi se zastavíme v Brokelu. A vidíte to, Sudenderberg a Brokel, my se tam zastavíme, trošku to tady podsloucháme, tím bychom mohli... On je tady, ne, to je agent, a tahle je Vincent, No uvidíme, jak se to vyvrbí, uvidíme. Možná bych měl dobít ještě to sídlo těch orků, těch zelenokošců. My máme zase vřeštící stádo. Jako u zelenokošců ten vák chápu, tam to funguje perfektně. U bestí to stádo úplně nechápu. Úplně jako... Jak to, že on dostal... Jak to, že on najednou má takový bonus... Ty stáda se mě jako vytvářejí úplně náhodně, mi přijde. A hlavně mizej úplně náhodně, to je na tom to nejhorší. Tohle je strašně velká armáda. A v Brokelu je velká posádka, to se mi nelíbí tohle. Možná necháme býti Brokel Brokelem a zbouřence zbouřenci a podívám se na Schwarzmarkt, který je není bráněn vůbec nějak extra. Dostaneme se my tudyma? Nebo se my tudyma nedostaneme? Nebo to vezmeme přes Delbers? Přesně to určitě nevezmeme, to je obrovská obrana. Hele, my to vezmeme asi tudyma. Jako vypadá to, že by to mohlo jít jak tudy, tak tudy. I když tady to vypadá, že to je tak jako uzav... vezmeme to... Počkej, zkusíme to... Prvé takhle. Hlavně zkusíme... Já potřebuji se především ale dostat i do táborového postavení, abychom... Abychom doplnili ztráty, jenže... můžeme tudyma. Jenže táborový postavení mi co? Mi bude snižovat zuřivost, což znamená, že mi rychlejc přijdu o stádo. A to se mi nelíbí teda. Jako teoreticky bych mohl... Tady aspoň. Na kolo. Dobře. No. My se teda neposunuli úplně nějak úžasně. Kdyby nás tady někdo přepadl, hele, tady mají armádu. Tady mají agenty, oni o nás vědí tedy.
snaží se proti nám podnikat akce. Tady ten Midland, že jo, se nám taky snaží podnikat nějaký akce. Čína se nepřátelské hrdiny neúspěch. Mně přijde, že v tom Warhammeru, tady v tom Total War, ty hrdinové, tyhle jako špioni, který byli, tomu se vždycky, že v Medievalu a v Empire Total War to byli nějaký jako agenti nebo špioni nebo takovýhle, nebo kněží, kteří rozšiřovali tu víru, tak jako mi přijde, že měli víc na práci, nebo mohli dělat víc věcí. Tady mi to připadá jako, že to je strašně nevyužitý, tenhle ten typ jednotky. Nevím. Buď jsem to úplně jako, já jsem teda upřímně nikdy v těch sériích to nějak extrémně nepoužíval, ale tady mi to opravdu přijde jako takový, že to moc to jako nedělá. Určitě, nebo takhle, možná v multiplayeru to bude daleko zajímavější, když hrajete proti ostatním lidem. Peníze nemáme, jsme v mínusu strašně. Když budete v 5000, to se dostanu do situace, kdy zbývá jedno kolo. Nemáme, nedáme. Potřeboval bych ulevit penězům, nebo ulevit těm udržovací náklady na vojska, no. Jsou pěkně drahý. Bych spojoval, ale není co spojovat. To je na prd. Stádo je tvořeno jako pěknýma jednotkama, to jako musím uznat, to jako jo. Cigor, Spozenci, Minotauři, další Minotauři, Razorgoři, Centigoři, Razorvus. To je jako je pěkný, jak do to Faudart. A už tady ví hrdina, co se chystá. Už na to přišel. A my musíme hned začít obléhat. Ty jejich špioni se nás snaží zastavit. Ale nějak se... Aho, temný měsíc. OK. Takže co tady máme? Rychlost růst hordy minus 20%. To mě nějak netrápí teďka v téhle situaci. Rychlost doplňování ztrát 50%. To mě úplně tak nějak... Já jako si myslím... Jako není to špatný, ale není to úplně úžasný. Pohyb, dosah v kampani, vitalita v bitvě. Vitalita v bitvě se mi teďka nehodí unavená, protože budu potřebovat bojovat. Otázka je, my budeme oblíhat. Ten Schwarzmarkt má určitě hradby, to znamená, budeme muset stavit nějaký věže. Beranidlo asi ne, to zařídí Minotauři, ale... Nebo ze stáda ty další jednotky, ale... No jo, minus, a je to jenom na 3 kola, to za prvý, a za druhý je to minus 50% rychlost pohybu po kampani, což znamená, že by nám ještě díl trvalo se dostat, i když už jsme na dohled Schwarzmarktu, už jako koukáme tam z toho lesíka na ten, na hradby a na věže toho města, ale furt si myslím, že by nás to zpomalilo, určitě tu druhou armádu, to by to určitě zpomalilo. Žádná z tvých jednotek nedoplní stav, no a to se nám taky nehodí, zvlášť vzhledem k tomu, že to trvá 6 kol. Asi dáme bestiální sklony. My můžeme začít oblíhat to určitě tím Kazrakem. Malagor to dojde, ale Kazrak může začít oblíhat hnedka. Kazrak tam dojde. Malagorovi to bude trvat. Ale Kazrak by to měl dojít. Tak jo? Jdeme na to. Ne, když už jsem málem klikl automaticky. Dáme to jako vždycky takhle. Mají tady dva hrdiny, plus co tady mají? Tyhle ty parchanty, ty jsou nebezpečný. To je ještě regiment s velitelem, tak to je ještě nebezpečnější. Nějaký halapartníky a puškaře. A tohle to bude nebezpečný. S tím si budeme muset nějakým způsobem poradit. Ale kdo si s tím bude moct poradit z našich... Na to bude potřeba kopíníky. Jak jsme si minule ujistili, tak lehká jízda v podobě tady našich psisek to nezvládá. Takže si s nima bude muset poradit buď to Minotauři trošku nějakýma nájezdama.
je vždycky najdou a trošku je podsluchají, ale hlavně kopíníci. Jako, oni mají sice tady napsáno jenom výhodu proti velkým, ale myslím si, že by měli mít výhodu i proti jízdě, nebo aspoň kopíníci jako sakra mají vždycky výhodu proti jízdě. Oproti běžný pěchotě. Určitě větší výhodu než tady smyčka gorů. Dobře, my pokračujeme v obléhání. Tady počet kol do vyčerpání zásob, pak začne posádka trpět přirozenými ztrátami, je 8 kol, 14 kol zbývá do kapitulace sídla. Problém je, že my do té doby přijdeme o všechny peníze, takže to nemůžete, to není nikdy. Pracovní síly, celkem pracovní síly. Tohle je, co to je? Pracovní síly mohou být využity ke stavbě oblíhacích strojů, možností pracovních sil, které budeš mít při obléhání k dispozici závislí na velikosti tvé armády, čím větší výzkum. Oh, to dává smysl. Po 50 hodinách hraní Total War Warhammer a třech sériích jsem si konečně přečetl tady ty dvě ikonky. Toto je množství pracovních sil, které můžeš použít na stavu obléhacích dělnící, které použiješ ti odečtou od celkových pracovních sil. Jo, jenže to je prostě jenom ukazatel. To je jenom jakože, no tak máš tolik a tolik dělníků, tak tam to nejde nějakým způsobem jako ovlivnit. Jak vypadá mapa? Jak vypadá mapa Schwarzmarktu? Že by si někdy načetla třeba? OK. No, vypadá úplně stejně jako všechny ostatní mapy. Pokračovat v obléhání. Tím bychom měli zamezit verbování dalších jednotek. Já mám pocit, že nájezd nefunguje, že? Když my to obléháme. Já si na to nemůžu nikdy vzpomenout. Ale vitalita je udýchaná, to nepotřebujeme, takže si dáme přepad. Počkej. Jo, aha, já můžu teprve, já můžu jenom sem, OK, tak to je docela blbé, když nás napadnou, tak jsme na tom docela bledě. Doplnil on nějak trošku ty stavy? Doplnil trošku. OK, minus 842, to není dobrý. Pojďme dál, uvidíme, co se stane. Ty jeho agenti furt, to musí být strašně drahý pro něj, máte každou akci za takových 300-400 peněz. To je docela drahá sranda, jako, to už je třetí akce, kterou dělá. Oni jsou asi bohatý. Úspěch. Říšský kapitán Ginter úspěšně zdržel. Jo, on ji zdržel. Proto se pohybujeme tak pomalu. Je zajímavý, že s těmahle bestiema můžeme jít takhle až k tomu přímo městě. K tomu městu, když ho oblíháme. Přitom s říší a tak dále jsme vždycky mohli stát jenom se zelenou kostí jsme mohli stát takhle před. Teď je tam tolik lidí najednou, že se netrefím. Hlavně to musíme stihnout dřív než máme neskutečnou převahu. To se mi možná pomalu až nechce bojovat. Jak to, že ten je zraněný? Až možná to budu řešit automaticky, nevím, vidíme. Bylo dobrý, kdyby přijala ještě nějaká jeho armáda. Neúspěch. Zhanubení. Konflikt mezi lidmi. 16 velení lidem. Hele, že bychom do toho šli už teďka. Že bychom nečekali zbytečně. Kolik je tam? Máme dvě věže. Myslíte, že dvě věže budou dvě věže je málo strašně. Ale jedno kolo ještě nám zbývá. Ještě jedno kolo. A nebo to je... Ne. A uvidíme. Neúspěch, dobře. Je tady v okolí někdo, kdo by nám mohl trošku překazit naši zábavu tady s Ulrikovými uctívači? Ne. To znamená, máme postaveno obléhací vybavení. Ty bláho, tak počkáme ještě to kolo na ten... na to beranidlo. Já jsem říkal, že čekat nebudu, co?
Jak jsme na tom s rozbrojem? Minus jedna. Počkáme ještě jedno kolo. OK. Úspěch. Zdržel. Zdržovat si můžeš jak chceš, ale to ti nepomůže, protože máme postaveno a jdeme do útoku. Je to trošku zbytečná bitva. Kdybych to hrál sám, tak ji nebojuju. Ale vzhledem tomu, že nahráváme, natáčíme, tak si ji zabojujeme. Proč mám takový ztráty? To má Kazerak takový... Já jsem si vůbec... Si vůbec nevšiml, že má takový ztráty? No. Uvidíme, jak rozestaví obranu. Nechtěl bych být v jeho kůži. No, já bych to hlavně nehrál v jeho kůži. My máme za úkol... Máme dva úkoly. Zničit ten moždíř. A ty dvě jednotky jízdy, ty dva regimenty jízdy, protože to jsou nejnebezpečnější. To jsou nejnebezpečnější jednotky, které on má k dispozici. Samozřejmě pak ty obránci jsou tam, to je hlavně ale pěchota, halpartníci, no a pak ty obouruční šermíři, nebo co to je. To je taky jako docela nebezpečný. I když pokud tam půjdeme s někým se štítama, tak by neměl být problém, si myslím. Co? Asi ne. Úplně. A... šest jenom, tak to určitě zkusíme štěstí. No, to už je lepší, to je krásný, 21, super. Tak, kudy nám přijdou posily? Posily přijdou jenom odsaď? Počkej. Jo, my máme vák, stádo už sebou, OK. Že bychom stádo poslali tady doprava? To je dost možné, proč už jí tak nahňácaný tam? To se mi nelíbí. Pošleme určitě... na tuhle bránu. Takhle. Vy jste nějaký zraněný, pánové. Pošleme sem tuhle plnou jednotku. A... tuhle jednotku pošleme sem, ta je slabší, takže... je lepší, aby zautočila zde, vzhledem tomu, že zleva nic nehrozí a budou se bránit jenom tady v podstatě jednomu regimentu. Tahle jednotka není o moc teda silnější, ale je to furt lepší. Trošku tak. Výborně. Já potřebuji vzít tohle a posunout to sem, protože to jsou jiný jednotky úplně. To nejsou jednotky tady našeho Kazraka. My mu tam dáme... Za tenhle regiment se postaví smečka gorů. Kde máme naše hafany? 27. Ty nějak utrpěli, ta falková smečka utrpěla strašné zranění. Ještě než jsme přišli do boje. To nemohlo být jenom těma útokama. Nebo jo? Je blbost. Ungors. Že bychom dali spíš gory sem. Ne, sem dáme Ungory. Angus. Sem dáme Ungory. Ne, sem dáme Ungory. A sem dáme Ungory. Tak, to budou hnedka, to bude druhá vlna, která bude útočit na, která půjde na věže. Máme střelce tady. Střelci jsou nám víceméně na prdky. Tady teďka k ničemu, ty leda až potom. Minotauři utrpěli strašné ztráty. Mám jenom 5 minotaurů. Co se děje? Kazrak půjde tady do středu, to je jasný. A had masožrout by mohli jít sem. Možná bychom tam mohli poslat... Tyhle z té jednotky bychom mohli poslat na žebříky. Ať vylezou. Cigor by to mohl řešit tady. Kde máme beranidlo? Tak, beranidlo na bránu, to je jasný. A
Minotauři z Plozenci chaosu, vy zautočíte. Vy se schovejte tady do lesíka všichni. Tak všichni se tam nahňácejte. Počkej, se tam vejdete, pánové. Tak všichni tam do lesíka jste schovaný. Nikdo vás tady nevidí. A Cigor to tady bude asi ostřelovat. By mohl. A necháme Cigora necháme asi. Počkej. Tady necháme Cigora takhle, by mohl být. To je dobrý dosah. A tohle to je co? Tohle to je jízda. Jízda a jízda. To je v podstatě jízda tohle naše. Plus teda ještě tohle. Když falkovou smečku a asi necháme falkovou smečku v záloze. Hou, ještě my tady máme celý regiment, ten pošleme taky do boje. Kdo to je? Smečka Ungorů, nikdo není pojmenovaný. Dobře, tak, jdeme na to. Hezky věže na obléhání. Možná to pustíme. Au, oni tady připravili tohle. Cigor by mohl zatím ostřelovat tyhle ty parchanty. Vy byste se mohli vydat zautočit na věž. Beranidlo, jak by smet. A pošleme druhou vlnu. Zatím jenom tak hezky, jako aby se neřeklo. Pomaličku, polehoučku. A hrdina taky by tady mohl vlíst nahoru. No výborně. Jízdu, kam si dáme jízdu? Hele, posily nám přicházejí od Malagora. Ta nám asi nepřijde úplně všechno od Malagora, mám pocit, že se to zase usekne. Což mi přijde absurdní, že to udělali takhle. Že to neudělali, že si můžu vybrat prostě koho. Koho chci. Tam mít. Trošku nám umírá FPS z toho množství jednotek. Minotauři jdou řešit bránu. Se mi líbí. 29 FPS. Ty krása. Au. Akorát ten řev není zrovna moc minotauří. Ten řev není úplně minotauří. Běžej oni? Oni neběžej. Oni si jenom tak pochodujou. Hele, tak. Můžeme se rozeběhnout. Tahle jednotka teda schytává docela dost. Ten katapult, teda to beranidlo tam jaksi úplně nedojde. Mám takový pocit. Mě tam mají ty střelců hodně. Jo, taková vlna tam naskákala. Luxus. Kazraku, šup nahoru. Tady nás nikdo netrápí. Takže šup dolů. Šup nahoru. Šup nahoru, hrdina, rychle na hradby, vy jak jste na tom tady. Ty vole, oni to prorazili, ale stojí tam jak blbouni. Au, Cigore, zdrhej, prosím tě. Po tobě střílí ty věže s tím neskutečným dosahem, což mě absolutně vytáčí. Tak. Na ně. Co tady máme? A dáme bonus. Kazrak. Akorát musíme, chtěl by to tady pomoct trošku tomu regimentu. A je vezmeme pár regimentů a půjdeme dovnitř.
Takhle, takhle, takhle. Dolů, dolů, dolů. Kdo to tady řeší? Goři. Smečka gorů, to tady krásně. Ou! Vypadá zajímavě ty hradby, to jsem si nikdy nevšiml. Jak v podstatě jaký lešení tady. OK, to je dobrý. No, tohle z toho jednotku spíš bychom měli vzít a poslat jí dozad. Hrdina to tady zvládne sám. Na ně, na ně, na ně. Fight to live. To bude masakr. A... Oh, ty kráso! No do prkínka. No do prkínka. Au, kdo to tady schytává? Smečka gorů. Zautočte na ně, kam zase zdrháte? A, ne, tak, no proto. Hele, oni se... Oh, tady mají tu jízdu. To bude docela nebezpečný. Kde je ta naše jízda? Tady, oni se tady zasekli normálně. Oni se tady zasekli a schytávají tady ztráty z nějakého důvodu. Člověk na ně nedává chvíli pozor. Neskutečný, neskutečný. Na to náměstí musíme zaútočit ze dvou směrů. Tady tohle z toho mě začíná štvát. Ty tady bojují nějak... Jsme přišli v regiment normálně. Kde máme to? To jsou ty šermíři. Že jo? Nebo jak se jmenujou? Ne šermíři. No to je ten jejich velitel. Pěchota s oboručními meči. Ah, ty jsem podcenil. To jsem podcenil tu jednotku. Ale hodně. Proč tady na ně koukáte? Ty vole, oni ne... Oni... To chování těch jednotek... Začíná být opravdu divné. Aha. Au. To tam zvládnou už, my musíme dolů. Proč se necháte... Počkej, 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 počkej. Proč se nechají ostřelovat? Zapnout... Jo, máte třeba v Age of Empires bývalo, nebo v podobných strategiích býval příkaz pro jednotku, že jednotka byla buď to agresivní, to znamená útočila sama od sebe na všechno, co bylo v okolí. Nebo byla defenzivní, to znamená, že útočila pouze pokud na ní bylo zaútočeno. A nebo se chovala jak naprostý retardi a stála, i když byla naprosto zničena. Tady to vypadá jako, že máte možnost pouze mít tu jednotku plnou retardu a stojí a nechávají se zničit, protože tady není možnost, jak tohle z toho. Jo, prostě oni nejednají na svou vlastní pěst vůbec. Čímž pádem já jsem přišel tady v regiment. Smečka Ungorů si štíty, výborně. Okay. To mě trošku krká. Vy se stáhněte zpět, protože zase příliš... Ne, stáhněte se zpět, protože příliš se dostáváte dopředu. A ta jízda... Já potřebuji tu jízdu, aby se přeskupila. Tak, jdeme na ně, jdeme na ně, jdeme... Ne, počkej, počkej, vy nemůžete na ně. Jo, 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 to je krásný, to je krásný, to je krásný. A, oni si to všimli na poslední chvíli. Jdeme, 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 jdeme. Superior, superior, dělejte. Potřebuji nějakého hrdinu, kde mám? Kde je kazrak? Ty vole kazraku. Dolů, dělej, běž honem. Šup, tady mám ještě hrdinu teda. Posílení. Šup. Jdeme, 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 jdeme. Dělejte. Dělejte. Jo, přesně tak, zapte všechno. Dozad, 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 dozad! Simon!
Ano, stádo dostává docela na kokos. Bohužel. Tohle obléhání se skutečně nepovedlo. Ale opravdu se nepovedlo. Měl jsem to dát automaticky. To mě naštvalo tohle, to mě naštvalo, ale teda hodně. Kolik? 400, nějakých 20 ztrát. 427. Je moc ztrát. Zbytečně moc. Kazrak 68, 34 hád. Kazrakova stráž 13, 74 smečka Goru, nice. Smečka Ungoru, Ungoru, je tady ještě někdo pojmenovaný. Střelci krve 13. 13 ungorští nájezdíci. To je zajímavé, že střelce jsem vůbec nenasadil a mají jako zabitý. To by mě zajímalo, kde to vzali teda. Co od Malagora? Bestie zmočal, tady myslím, že Malagor se nedostal ani do boje. A tady dostal. Kozlí válečníci 2. Družina veteránů 11. Hambaládova zhouba 6 jenom. A to byl spíš taky příchozí pak později. No a co ten, co to stádo? 60 pán bestí. Smečka Goru 18, 13, 40, 38, 22, 23. A ke pocit, že právě řešící... Oh, oni zabili toho Cikora nakonec! Fuck. Ah, stejně mi to stádo za chuku zmizí samo od sebe. 11445. To beru. Výborně, spousta věcí jsme získali. To je krásný. Takže teďka na Sunderberg a pak Brokel. Brokel ale řeší ty povstalci. Je zajímavý, že jakoby hlavním městem se stal Sunderberg. Přitom větší město je Brokel z té provincie, tak to by dávalo smysl, že se to udělá tak. No, my zautočíme teďka na Sunderberg. A pak na Brokel. Kde je ten Eldaxen? Eldaxen je vlastně zničen. Eldaxen byl kde? Eldaxen byl... Kde je Eldaxen? Tady byl Eldaxen. OK. No a z téhle provincie zbývá ještě něco? Ne, tohle jsme kompletně zničili, vyplenili, takže my se přesuneme tudyma. Všichni můžeme tudyma? Tudyma asi nemůžeme, co? Ne, můžeme, tady vypadá, že tam je cesta nějaká. Vypadá to, že tam je nějaká cesta. Takže zautočíme na Sunderberg. Možná si za nájezdničíme tady, že bychom Delber, ten má velko... Ježíš, tady jsou tyhle ty velké meče. To by nebylo dobrý. Navíc my teďka potřebujeme trošku si vylízat rány, protože jsme na tom hodně blbě. A je potřeba jít do skrytých táborů, tak to možná vezmeme tudy severní cestou, že bychom tady dráždili Middenheim. Asi to tak uděláme, no. Každopádně, to je pro dnešek všechno. Já vám tedy moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tento díl Total War, Warhammer, Call of the Beastmen. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.